bych s váma jela, kam nech páva dává, zažeň páva, zažeň do hajíčka, pojď s náma Anička. Zažeň páva, zažeň do strašně draze. A komu se moje hlášení nelíbí, ať se ze sousedem políbí. Odbyla 16:30, ochraňuj hospodina. Než se stromek rozsvítí a světlo vstoupí mezi nás, připravíme velké hody pro všechny kolem nás. Na vánočním stole kapřík musí být, a teď je právě jenom na vás, kapříka si ulovit. Ano, vážení a milí přátelé, krásné, dobré vánoční odpoledne. Opravdu už odbyla ta pravá hodina, aby jsme se tady sešli, pohodovali spolu a pobavili se. Já teď právě pro vás otvírám tento štědrý stůl. Pojďte u nás ochutnat zabíjačku sladkosti, pojďte si dát něco dobrého. No a na druhé straně otvírám pravou andělskou poštu. Děti můžou psát Ježíškovi, malovat obrázky.